Čus, zdravím vás. Dneska tu máme můj trénink číslo 3 a jo, dlouho jsem neskákal, asi 3 dny, nevím, nevadí. Takže si jdu zapakovat všechno, co už jakoby umím, nebo všechno, co jsem nezapomněl od té doby, co jsem přibral. A OK, jdeme na rozcvičku, zaskáčem si přešvihadlo konečně a to tak. OK, teď jsem dodělal moje takový flipy, který dám na jistotku do písku. A teď se jdu vrhnout na Scootful, který jsem v minulém videu drilloval a uvidíme, jestli bude lepší nebo ne. OK, ten Scootful je za mnou, nečekal jsem to. Dávám tady porovnání s tím prvním Scootfulem, který jsem dělal v minulém videu. A teďka s tímhle. Tenhle Scootful byl můj první za dnešek, jo, po 3 dnech bez tréninku a hustý, no. Dobrý, kámo, jdeme pokračovat. Teď jsem se rozhodl, že půjdu Scoot Double Full, protože v průběhu tréninku ztrácím power prostě na ty věci, takže ho půjdu prostě teďka a uvidím, co se stane, jestli ho třeba dám na kolena nebo ho dotočím aspoň, nevím. Nebudu lhát, dal jsem i lepší scoot duby, hlavně když jsem byl hubenej, tak jsem prostě dával scoot duby na nohy jak nic, prostě úplně wow. A tohle nebylo špatný, cítil jsem tam, že prostě už mám větší výšku, dneska zrovna mám větší výšku. A my jdeme pokračovat v tréninku. Teď jsem udělal nějaký trik, vůbec nevím, jak se jmenuje, nikdy předtím jsem ho nadělal a ani se ho nebudu pokoušet ustát, protože je to taková kravina, kterou můžu udělat prostě později, nebo nějaký jiný trénink. Půjdu si zaskákat na švihadlo, klidně vám to natočím a ještě si skočím nějakých pár triků. Takže první si skočím pár triků, protože můžu, a pak si zaskáču na švihadlo, přešvihadlo teda, nevadí. OK, jdeme na to. Čus, tuhle část videa dotáčím den potom, co jsem natočil tohle video, protože mi pak jel vlak a já jsem to potřeboval stihnout. A jo, pak už jsem neměl náladu dotáčet tohle video, takže jsem to dotočil dneska. A dneska jsem taky skákal přes švihadlo a hrál fotbal, i když fotbal nesnáším, nevadí. A skákat jsem nešel, neměl jsem na to náladu, nevím. Nevadí. A ještě jedna věc. Příští video bude o tom, jak jsem vlastně přibral,
proč jsem přibral a co dělám pro to, abych zhubl. A jo, to je všechno. OK, tak jo, čus.